jak to lítá, to bláto. To je masakr, hele. A on to jede bez problémů. On? Počkej, tak to abych to točil. On to nevěde ani do. Ale to není výška, kdyby s ním nebyl záděr nějaký. Hlavně bez něho, vole. Já chci do té vody do píči s tou mašinou. Ty vole, hlavně moje nohy jsou asi tak o 6 kg. Tady dole, si jdeme tam. Ty neznáš kotníkový zátěže? Ovi, nech tam. Budeš běhat celý den a pak kopneš do míče, vole. Tak, Míč až v Německu. No, už drží. To není Raptor, vole. A on vyjede tam.